Dobrý Blanko. Pardon. Nechci se už tím to Black. Co prosím? Nechcete zajít na člověk? Já nic proti. Báječný večer, jsme nerozlučná dvojka, dokud nás smrt nerostí. Myslel jsem, že ani budete naštvaný po tom, co se stalo těch sobek. Ale vůbec ne. Nejprve mě to trošku zarputilo, ale rozhodl jsem se, že ti něco ukážu. Co to bude? Zlapce, zavážu si koničky. Také. Jirko si, myslím, že jdeme špatně. Ty schody jsem si bral velmi osobně. Ahoj, Crowbare. Potřebuji úklidovou službu. Je tam šéfe.